právě v podlahu. Já jsem však zkuvat černou jízou, tak co máš, pane Málo? Na zdar, kolegu, ahoj, ahoj, pojď, kdo si hrát, pojď, kdo si hrát. Zkusíme Čulibrka? Jo! Češku, ukaž Češku mi Čulibrka! Já mu ukážu šotka. Ukaž mu šotka, já nevím. Jsi za ní? Šotek nezabírá. Zkusíme do Nalda?